Nazdar, bambiňáci! Sledujete další díl s tušňákem v kuchyni? Dneska jsem si pro vás připravil romadurovou mamazánku. Je to pro chlapy? Nevím, jestli ty holky to snesou, ale pokud jo, a půjdu se na tohleto video podívat, tak to určitě dají do šachty. Tak jdeme. Takže bambiňáci, dneska budeme používat tuhle ty suroviny, romadurek, lučina, zakysená smetana, vončestr, majolka, chili, dižonská hořtice, jarní cibulka, rajčátko, limetka, samozřejmě jablíčko, tři topinečky, samozřejmě trhané maso a veškeré věci, co k tomu budou patřit, je sůl a pepř a dost bylo řečí a jdeme na to. Dneska to nebude žádný velký vaření, ale dneska si spíš uděláme, jak udělat doma starýmu manželovi radost, když přijde z pivíčka nebo před pivíčkem. Tak a jdeme na to. Jinak všechny suroviny budete mít napsané dole pod videem a jdeme na to. Tak, máme romadůrky, máme dva. Rovnou to dejte všechno do robota, pokud máte robota, chlísněte to tam, vůbec se s tím neprďte. Není na tom nic, samozřejmě je to na žízeň, ale je to hlavně pro nás, pro kluky. Samozřejmě, když tomu čukne slečna, zachutná jí, tak budeme jedině rádi, budeme. A samozřejmě ten romadůrek už, aby byl trochu měkčí, nezapomeňte na to. Česnek přidáme. Přidáme dvě lžíce zakysané smetany. Dvě lžíce lučiny. Ne, tu lučinu tam můžeme dát úplně celou, tam je, to je prostě málo. Jedna lžíce dižonské hostice. Dvě lžíce majonézy. Samozřejmě Hellmann's. Jedna lžíce podčestru, pískneme tam trochu chili a nastřiháme jarní cibul. Tak a bouchneme tam samozřejmě půlku limetky. Čerstvou bazalku osolíme, himalajskou solí a opepříme čerstvým. Rozmícháme, máme k tomu připravený krásné topinky, myslím si, že to bude doplnit do šachty. Tak, rozsekáme to. Vůbec se toho nebojte, jdeme na to. Samozřejmě musíme ochutnat. A víš, trochu pepříka. Tak bambiňáci, koukněte na to, takhle by to mělo asi trochu vypadat. Jo, když to bude o něco hustější, vůbec to vadit nebude samozřejmě. Tak a my jdeme na to. No samozřejmě, když přijdou nějaký hostí, ideální stav. Tak i na tu třetí si to dáme, ale tady už si přidáme samozřejmě Čínu, Vietnam, pořádně pálí vost. Tak. Jak to voní, kdybyste to cítili, k tomuto zapustím pivíčko, chlapcí a děvčata. To bude narvaná šachta, narvané. To vás upozorňuju. A určitě jste se divili, co budeme dávat k tomu jabku. Ale já musím říct, že sýr a jablko se nádherně k sobě hodí, takže ho takhle rozpálíme. A krásně zasypem tu pomazánku. My
Myslím si, že až tohle to ochutnáte, takže vám spadne brada, protože to je doopravdy bomba. Tady k tomu dám takhle dva lístečky. My jsme měli jedno, tu druhou si dáme cibulku, rajčátko, zase cibulku, zase můžeme dát rajčátko, zase cibulku, zase tam můžeme dát rajčátko. Takže to by byly takové krásné dvě topinečky k večeři pro pána domu. A na tu poslední topinku narveme pěkně krásně trhané maso. Takže dnes byl králík, takže tam dáme králíčko. Úplně se na něj těším. To je prostě šmakuláda největšího kalibru. Takže myslím si, že máte holky co dělat. Určitě dejte odběr. Určitě mi najdete na Facebooku, na Instagramu, na TikToku, na YouTube kanále. No a podívejte se na to. Teď tuhleto musí dát do šachty. To mi neříkej, že ne. Tak, tady takhle. Ostřiháme. Tady dáme. A myslím si, že tu šachtu naplníme. Jdeme to ochutnat. Bambíňáci. Takže bambíňáci, máme hotovo. Teď to jdeme ochutnat, úplně se na to těším. Samozřejmě na to dvě Plzně a myslím si, že to je špička. Určitě to dejte do šachty, zkuste si to udělat, do toho pust dvě Plzně a myslím si, že s tou manželka nebude mluvit celý večer. Měj se krásně a čau. Bambino! A já to jdu v klidu dojíst. To je žrádlo. Vynikající. Tak čau.